Zdravím tady Trot, vítám vás u 12. dílu Naklepávání nácku, kde jsme se dostali z sanatoria až tady na měsíční základnu. Tohle to dělá co? Tady jsme vypustili něco. Těžko říct, co jsme to vypustili. Tady totiž se dá ještě prořezat. Zde. Tak. Tady najdeme lékárničku, pistol, výborně. Lékárničku, pistol a to je vše. OK. Takže dobijeme. Přepneme. A pistol. OK, tohle nemá tlumič. Tohle nemá tlumič. Takže použijeme toto. A? Kurci, oni tady mají normálně zlatou lopatu. Tak jo. Já tady nemůžem, jasně. Takže zpátky pěkně, tady těma dveřma. Tady je taky lékárnička, to mě netrapí, ale tohle dělá co? Tak. Dobře, tohle jsme zabili. A ti chlapci vydrží nějak hodně, ne? Marksman Rifle Upgrade, laser. OK. OK, OK, jdeme si zpátky nabít tady naší pištol. Au. Jasně. Takže tohle je laserovka, která je jakože fakt laserovka. Dobrá. Má to moc střelby? Nemá to moc střelby. OK, tak. Tím pádem, jestli tohle je má. Pistol. A marksmanka, dobrá, dobrá, dobrá. Vezmeme si tady lékařstvo, protože se sem asi vracet nebudeme a musíme dávat majzla. Vypadá to, že ti chlapci lunární vydrží docela dost, no. Tady už nikdo není? Zajímavé, OK, tak jdeme dál. No, kam my jdeme dál? Z opačné strany, jasně. A, tam vidím čudlík. Tam vidím čudlík. Takže musíme tady. Jo. Pěkně jsme si to otevřeli. Tady byla někde kudla. Že si ji můžu vzít. Aha, výborně. Tak máme nůž na vrhání. No a teď to jenom musíme nějak projít tady tudy. Hlavně opatrně. OK, tady jsou zase důstojníci. Jsem tady naběh možná trošku moc bezstarostně, ne? Tamhle je nějaký chlap. Kde jsou ti důstojníci?
Tady se dá jít? Ne, nedá. OK. Tady je jeden. Tamhle další. OK. OK, já jsme v pytli, že? A jsme pěkně v háji. Tohle píšku se mi docela blbě střílí, sakra. Okej. To je po mně. Jsem to trošku podcenil. Nevím, jestli by nebylo lepší jak kouřit. Tak jo. Dobře. Tohle není dobrý. Tohle není vůbec dobrý. Půjdu na druhou stranu, tak nemůžu, jasně, musel bych jít dolů. Tam je ten důstojník. Vždycky se nejdřív čistí horní level, jako. Tak opatrně.
Au! Tak jo, tady tenhle ten není těžký. Zbytek je pěkně na huby. Nejhorší je, nebo teda moc nepomáhá, že já nevím, jak daleko mě ti chlapci zmerčí, že? Jdu to někde tamhle. Oni se teď půjdou vyměnit. OK, takže já potřebuju... Ono se to zdá, ta laserovka není úplně ideální, ty zásobníky jsou lepší kolikrát. Takže já potřebuju počkat, až tady přijde tamhle ten šašek zpátky. OK. Jenom rychlý check. Tady by to mělo být v cajku, dobrá. Tak. A, už jde. Jak daleko půjdeš, chlape? Dobré. No vím, že jde minimálně tady za ten plech. Jde ještě dál. Já ti dám. Počkej, teď tu je ten důstojník, OK. Tak. Co děláš takhle blbě? Lidi odchází. OK, jeden je down. Kde je ten druhej? Druhej byl dole, že? Metru. Nevidím. 20 metrů, 21 metrů. Chodí dole, ale kde? Čekaj, sakra, tam je další. 19. To není důstojník. Tam je. Dobrý, poplach nevyvolal, ale jestli to teďko nezvládnu, tak je to pěkně napitel. Tak. Dobrý. Zatím dobrý. Kolik vás to ještě je, chlapci? Neříkej mi, že jste tady jako všichni. Aha. Neříkej mi, že jste jako všichni. Hele, tady jsem toho obešel už kompletně dokola. Pecka. Jsou nějaké lékarničky, tady jsou nějaké kdo ví co. Zprava, zleva, tady je barikáda. Probíhá asi nějaká velká rekonstrukce, ne? Jo,
Další lékárnička. Lehká munice, tohle. Jako ty zásobníkové mi vyhovují asi víc, no. Tady je zase nějaký plyn. Ne, že bych věděl, co to dělá. Ale granáty, OK. Další kudla, pecka. Nemusel bych tak stresovat, kdybych ty kudly měl hned. OK, tady nic není. A tady někde na vrchu byla... Jo, dobíjárna, parada. Tak, dobíjej. No a kudy mi jdeme dál? Kudy mi jdeme dál? Já potřebuju... Tady něco vymyslet? Tady potřebuji něco. Co s tím? Tady jsou dveře, to nic. A počka, tady ještě jedno potrubí. Jedno, druhé. A tady je ještě něco. Třetí. Tam bude ještě do čtvrté, že? Proč všechno chodí po čtverici? Všechno po čtverici. Tady to je. Hačkat. Tady nic. Tak já se tam dostanu. Jak já... A počkat, moment. Tak, moment. Tady to mám. Tady to mám taky. A tady... Nic není. Že by teďko něco v těch dveřích? Co tady mám udělat? Moment. OK, potřebuju ten oblek vesmírný. Kde se ženu? V odpadkovém koši asi těžko, že? Tohle je armor, to není spacesuit. Pod schodama, že by byl schován? Hej, tak já tady teďko budu bloudit, ne ještě. Ok, tady nic. Má být někde tady kolem těch jako schodů, prej, že... Rejže kolem těch schodů. Ne úplně, že by to fungovalo. Jsem přímo tady. No to taky může být do patrovy, že? Taky teoreticky. Mapy. Nicht. Lékárnička, to mi je taky k ničemu. Ten tvůj oblek se asi už nepůjde dát použít, co? Moment. A to není krabice. To je nějaký plech. Na lavičce nic.
druhé strany na lavičce. Taky nic. Tak kurňa. To jsem otevřel. Tady jsou jenom věci. Tohle se přeskočit nedá. Tohle se přeskočit nedá, takže já se asi podívám, kurňa, kde to najdu, mě se tady nechce hned. Kor, když tady prostě nic není. No. Vypadá, kdybych tam něco ještě nechal, ale... Tam bude něco s těma trubkama. Že já se nedostanu zpátky, takže mi to je jako celkem jedno, že? No, já se nedostanu zpátky, takže to, že tady něco někde je, tak je úplně k ničemu. Ačko, čtyřka, ale granát. Výborně, granát. To jsem tady rozbil a stejně mi to je k prdu. Trojka. Dvojka. Dobře, tohle asi je mě k ničemu, ne? Tady to není. OK, já se jdu podívat, co tady, kde mám najít, protože tohle mě nebaví. Takže je to jako obyčejně, že půjdu nějakýma dveřma a ono mě to pustí? Aha! Výborně. Tím pádem to tam není... Jsem B, aha, Ačko, Bčko. To tam není spacesuit, to tam je nějaká blbost. Tady něco někde, nějaký plán, nebo tak. Aha, mapa, jasně. Lunar base map. Paradička. Zatracené dotazníky. Takže stačí normálně tady. O, trošku pobíhání, že jo, nás to stálo, ale to nevadí. To zase bude, že to... Ono to je strašně na houby, že některé dveře vypadají, že jsou otevíratelné a některé, že nejsou otevíratelné. To je jako na pytel. Hromada armoru, pecka. Takže my jdeme zase sem, hle. Dobře, checkpoint. OK, sakra. Do prčic. Jo, já vidím na mapě, pecka. Já furt nevím, co dělá tohle. No a je to v háji. Výborně. Není munice. Granáte!
Dobře, máme pistolku tady. Tak. Fuj. To úplně nevyšlo, problížit se tady kolem. Ale to nevadí za stolik. Sice mi to stálo všechny granáty. Aha, tady jsem to mohl jako plížit úplně total brutal. Chápu. Důležité je, že jsou mrtví. Nevím. Ta laserovka tam mě moc neoslovila. Ale to je můj klasický QR. Výborně, granát další zpátky. Jo, to tady je celé propojené. Takže já jsem teoreticky mohl normálně prostě vzít a proplížit se místnost po místnosti a všechny je vymlátit. Správně. Správně, když možná. Já teda tím... Au, něco jsme našli. Já teda tím pánem zase nevím, co dělá. Jo, tady tohle. Nabíječky jsou tady všude, okej. Okay. Kde jsem přišel? Jo, že musím na druhou stranu. Je tady strašně... No říkám prostě, dveře a nemůžu do nich jít. Nemůžu do nich jít. Tady taky ne. To nevím, co tohle dělá. Zde jsou nějaký dveře ještě, které, kam já se potřebuji dostat? A tady. Tady se dostat dá, hromada. Tady tohodle. Armory. No teoreticky to tady podle mě šlo proplížit úplně celé, no. Nevadí. Tady žádné otazničky už nejsou. Elko. Je tady ale armor upgrade, kurňa. Jestli já jsem ho nechal tady. Tak mě to naštve, když jako popravdě, co by tam dělal armor upgrade, jo. Tady se dal? Jo. Lekecej, to je nějaká vyměníková, kdo ví co, stanica. OK, jdeme. Aha. Lékařstvo, to nepotřebuju. Granát, ten se bude hodit. Tak po mě někdo střílí? Máme tady důstojníka někde? Nemáme. Dělá to docela ošklivý zranění. Neříkám nic. Dělá to fakt docela ošklivý zranění. A tady něco je. Ach.
Enigma papíry, výborně. Takže tady jsme to jako prohledali, prošli, zašli, našli, rádcové moji. Já musím jít potom dál tady, tudy, jasně. Hele, docela dost se mi jich povedlo vykydlit. Potichu. A ten zbytek, to jsou přirozené ztráty. dobrá. Jsme tady, tím pádem jdeme sem. A. Výborně, takže tady zase musím se plížit a hledat ty důstojníky. Oni jsou buď na vrchu. Jasně, že jsou na vrchu. Tamhle jsou dveře, teda schody. Z toho jsem vždycky nervózní. Je tady ještě někdo dole? Vypadá to, že ne. Dobrý. Tak teď jenom sejmout ty důstojníky. Ale bacha. Tam je jeden. Tam je druhý. Ten jeden se nehybe, to je v klidu. To je, co dělá, kam chodí ten druhý. Tenhle vypadá, že tady prostě stojí a čumí. Tož není špatná věc. Je přímo naproti mě. Ještě toho jednoho zabít. Tady je. Sakra. Dá se tady projít? Nedá. Aha. On je za nějakým vnějším okruhem, jak se tam dostanu? Dá se to obejít tady po vnějšku, aby byla malá šance, že mi zahlídne? Aha, tady jsou dveře, ok. Tam je. Je tam! Už jde zpátky. Tak, zabít důstojníka a pak už to bude v pohodě. Nice. Tak, důstojníci jsou down. Tady se potom pokračuje, takže jdeme prohledávat. Tady se potom prokračuje, takže tady jsme to vykýlili pěkně. Fuj. A měl tady docela dobrou kukání, no. By nás zmerčil, ani bychom nevěděli jak.
Zprava, zleva, nic. Tak, tady jsem někde něco viděl. Lékárnička. Ne. Ještě může být hromada věcí dole, že? Sedmička, to vypadá, že jsem to tady krásně vymlátil. Lékárnička, OK. Teda nevím, co tenhle furt dělá. Že bych jim likvidoval raketové síla, to se mi úplně nezdá. Ale je to jako raketová něco. Do prčíc! Že jsem to nemohl nechat na pokoji. Ne, celá ta část zase znova. Do pr... No tak to je super. Tak to je geniální. Dobré, vím, že tady jsou důstojníci a dva vojáci. Jeden na vrchu, jeden dole. To vezmeme trošku rychlejc. Když víme co a jak, tak by to nemělo být zase takový problém. Ale musíme opatrně, ať nás nezmrčí ten borec tak ukáně, no. Aha. Chlapec. Z druhé strany ten by mě neměl vidět vůbec. Nejlepší, trefíte ho do kolena. Hele, to sejme. Tak, super. No a teď je tady ten jeden. Jde ke mně nebo ode mě? Takže vidíme důstojníky na mapě, je strašně super. 18, 18, 19, takže jde ode mě. OK. Tohle bylo těsný. Tohle bylo těsný a ztratil jsem svoji kudlu. No ale to stejně chci tady prohledat. Takže zase možná umřu. Ha. Že furt se nenašel ten armor upgrade. Nestát přímo před tím, to je asi klíč. Protože mě, před, mě už, jak jsem jich jako odpal už docela dost, a nevšiml jsem si, že by mi to trhalo nebo něco. Dobrý. Dobrý. Tak. Tady to jsme sejmuli. Tady je kukaň, jdeme dolů. Tady někde musí být pár věcí. Tady naproti. A? Zlatá maska, to není to, co jsem chtěl, OK. No a buď je to tady dole. Tady, ale spíš ne, to bude na vrchu, OK. Tak, valíme na vrch. Tak.
Má to být... Tam na tom stole už to vidím. Ne, tak ne. Už tady na tom stole? Jo. Ale furt to není upgrade, furt to není armor. No, tak, teďko můžeme jít. Teďko můžeme jít zase dál, pěkně, parada. A, samozřejmě, že jsem byl u checkpointu, že? Kurde. Je tady nějak podezřelé hodně armoru, ale není tu důstojník, takže cajk asi. V momentě, jak tu není důstojník, tak mě to zas tak netrápí. To vypadá, že tady není vůbec nikdo. Zas tady nějaká větička. Já to zas tady budu hledat 50 minut, kurňa. Tak jsem slepej. Tady to není. Tady. A, Enigma Cory. Takže bych chtěl říct, že ten armor upgrade jsem vážně nechal na začátku. OK, no, tak jako co se dá dělat? S tím už nic neudělám. Tak, jak teďko se co dostanu? Tady. Dobře. Tady. Tady ne. Tady ne. Lékařst... A tady. Taky ne. Dobře, tak. Tady tím tunelem. No, dobrá. Jsem ho prvně neviděl, takový malej, nesvítí vůbec žádnou výraznou barvou. Tak. Jdem. Dobře, dolů. No a říkám, zase nevím, které dveře. Tady musím přes tohle? Jo. Že dveře žádné, to tady jen tak jako, že ta základna není úplně prťavá, chápu. Dobrý. A teď buď tady bude nějaký velký nepřítel. Ne, tady je ten oblek. Tady je ten oblek a cesta ven. Mohli zkrátit na půlku. Dokonce. Exit through airlock. Ale prosím pěkně. Jsme na měsíci. Je to malý... Ty vogo, fakt, hej! Oni tady udělali tu gravitaci sníženou. Základně měli asi nějaké, já nevím, gravitační pole nebo něco, protože... Tam jsme chodili a skakali normálně, ale tady? Je to malý krok pro člověka, uí, ale obrovský skok, uí, pro lidstvo. Tak, teď tady budeme kydlí, ty krása, bacha, teď tady budeme kydlí nácky na měsíční povrchu, jo? Tak jo. Já nemůžu házet kudly. OK, mám tady někde nějaký kyslík, který si musím hlídat, vypadá to, že nemám. Jsou drony, nebo co to je? Aha, a je to tady jako tichý. Je to tady fakt tichý. Aha. Ne.
Je to tady fakt tichý, jakože. Tam je co je, tam je zlato. Gold Meteor Rock. OK. Co dál? Se zase musí dostat na opačnou stranu, někde tady vyšplhat. Můžu tam vyskočit? Nemůžu, sakra. Bych radši vyskočil zpátky. Můžu, dobrý. Tak. A bez toho zvuku to je divný. Fakt. Jen houby, že mě tady někdo pronásleduje. Proč by někdo dělal tak jako znak svastiku? Tady jako moc lidí to tady nemůže obdivovat, ne? Tohle, světýlko. Světýlko. Vypadá, že tady někdo... Musím skočit? Musím skočit. Ty kraso, tak to jsem, je tady dokonce jiná setrvačnost. Tak dobijem si zbraně, protože tady nemáme aktuálně nic, že jo? Tak. A jdem. Tak, jsme tady. Komplet v další celé části, nebo jsme v té části, kde už jsme byli? To jsme někde možná úplně jinde. Mám najít nukleární kódy. Takže hádám opatrně tady musíme. Jsme v nějaké udržbářské šachtě, nebo co to je? Operace? Znal jsem ji dobře. Není tady místo pro otázky. Pokud nás testuje, tak jsme spektakulárně selhali. Au. A tohle si jako udělal proč, kurňa? OK, a zase tady máme pány důstojníky. Výborně. No nic, my se tady pro tentokrát rozloučíme. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.